Městská část Praha 1 oslavila další vítání občánku na staroměstské radnici. Vítání občánku patří mezi ty nejpříjemnější věci a nejpříjemnější povinnosti, které starosta má. My to vítání provádíme zhruba jednou měsíčně, kolo 20-30 dětí, a jsme za to nesmírně rádi. Těšíme se i z té radosti těch rodičů, příbuzných, babiček, dědečků, který tady jsou. Jsem moc ráda, že jsem se mohla této ceremonie účastnit. Jsem ráda, že mě dcera pozvala, abych byla při tom. Jsem tady byl několikrát. Těch dětí a vnoučat už mám dost, takže a všichni z Prahy 1. Mně se to líbí moc, myslím, že to je moc hezké, že to úřad městské části dělá a že to pořádá. Je to taková krásná ceremonie. A opravdu jsem z toho nadšená, byli jsme tady už dvakrát a určitě půjdeme znova, když na to přijde. Je to historické místo, je centrum dění a přivítat miminka panem starostou si myslím, že je velice důstojné. No, je to moc příjemná tradice. Jsme rádi, že můžeme být u toho. Miluška se narodila už ve Finsku, ale já jsem skalní Pražáčka z Prahy 1. Mám Miluška, má finský občanství a český občanství zároveň. Bude umět oba jazyky a bude znát Prahu 1. Myslím si, že Praha 1 si tradičně na toto potrpí a rozhodně bude tuto tradici udržovat. Rodiče dostávají od městské části na památku drobné dárky a děťátko pak vlastní konto i se symbolickým vkladem. Na všech přítomných bylo znát, že kvůli tomu sem ale určitě nepřišli. Ta výjimečná atmosféra a dětský smích byly sami o sobě dostatečným důvodem. Johanka Hubičková, Televize Praha.